Tak, dobrý den. Já se přiznám, že jsem trošku rozpočítej, protože ten časový prostor, který máme, je zhruba teda ta vysokoškolská přednáška. A já mám ve zvyku mít na přednáškách poměrně málo slajdů a dlouho o nich mluvit. Moje obvyklý penzum jako je tak kolem 20 slajdů. Na dnešek jich mám 130. Takže pokud se zapomenu a najdu na své oblíbené téma, teda tempo, tak tady jenom tak asi 9 hodin. Jo. Takže já jsem prostě vyšel, těch slajdů jsem vyšel z nějakých kurzů, který jsem dělal a přišlo mi jako líto ty věci mazat. Takže je toho tam poměrně hodně, to znamená některý z nich buď to úplně přeskočím, nebo přejdu velmi, velmi rychle, abychom se nějakým způsobem vyšli. Ale jak se znám, tak stejně se zakecám a konec pojedeme v takovou nějakou frekvenci 25 slajdů za sekundu nebo něco takového. Tak, začneme historií, již staří Římané a tak dále. Reálně historie IPv6 sahá někdy do první poloviny 90. let, kdy internet začal poměrně jaksi rychle růst a ta spotřeba adres byla víceméně lineární, že? Takže na tohle to nepotřebujete nějakou úplně velkou vědu, abyste si tam tím proložili tu přímku a vyšlo vám, že teda ty IPv4 adresy dojdou zhruba někdy kolem roku 2002-2003. A čili se řešilo, co s tím. No a otázkou bylo, jestli teda udělat nějakou drobnou změnu toho stávajícího protokolu nebo navrhnout nějaký úplně nový. A vzhledem k tomu, že toho času nebylo tak úplně málo, tak teda se došlo k závěru, že rozumné bude vytvořit úplně nový protokol, který umožní dát do toho nějaké nové úžasné vlastnosti a podobné záležitosti. Úplně první specifikace je z prosince 95 a ta, která teda do dneška platí, je RFC 2460 z roku 98, čili není to nějaká úplně převratná novinka. Já jsem až vlastně letos v rámci nějakého handrkování zaregistroval, že ono to ještě stále nemá takový ten statut internetového standardu, že to je pořád jakoby návrh standardu. Strefoval se do toho mimo jiné Joe Houston, který říkal, že je vždycky jako si zakládal na tom, že je jako rychlý a akční a teďka teda po 20 letech se to nedokopalo do nějakého standardu. A zase jsou velké diskuze kolem toho, že teda k těm původním specifikacím vznikla celá řada různých jako doplňků a úprav a tak dále. A tím pádem, že není úplně rozumné tu stávající verzi prohlásit za ten standard, takže se pracuje na tom, že by vyšla nějaká nová. Už jsou na to nějaké drafty, uvidíme, jestli se to podaří, pokud to dojde, tak to bude, myslím, takové vhodné téma nebo vhodná přijetost k tomu, abych vydal nějaký nový vydání té své knížky, takže teďka víceméně čekám, až se tohle to nějak pohne. Tak, cíle, jako obvykle prostě, aby to umělo úplně všechno a bylo to strašně jednoduchý zároveň, takže takový, jako vybavujou se mi básníci, jak mu tam tenkrát ten šéf autoservisu říká, je mi to úplně jasný, ty potřebuješ levný, drahý auto, tak něco podobného je to s tím IPv6. Začnu hned tím, jak vypadá teda datagram a jeho srovnání s tím, jak vypadá datagram čtyřkový. Že? Tohle je stávající IP. Ty věci, které jsou oranžově, tak ty vypadly úplně. Ty, které jsou žlutě, tak byly nějakým způsobem do té hlavičky převzatý, ale určitým způsobem pozměněný formy. Čili tady je vidět, že prostě ta motivace byla opravdu, aby to pokud možno bylo jednoduchý a tím pádem rychle zpracovatelný, ale zase, jak už to bývá, jako neprožilo to úplně 100%. Když se na to podíváte, co v té hlavičce je, tak na začátku to je konstantní položka, teda verze protokolu. Pak tam jsou dvě takové věci, které v podstatě do dneška nejsou úplně moc dobře jaksi stabilizovaný. Jedno je třída provozu, tady je cílem takový, jak jsou takový ty diferencované služby, že vlastně se do toho dá nějaký identifikátor a podle toho ten paket může mít trošku odlišný zpracování ve frontách při průchodu sítí a podobným záležitostem, pokud ty prvky mezi sebou mají na tomhle tom nějakou dohodu. A značka toku má sloužit k tomu, aby se dali dát dohromady pakety, které k sobě patří, které typicky představují jednu nějakou třeba přenos, já nevím, jedné stránky v rámci HTTP nebo něco podobného. Já se k tomu ještě trošku vrátím potom. Pak je tam samozřejmě dílka, je tam nějaký to, co je v IPv4 time to live, to znamená, kolika vlastně směrovačima ten paket smí projít, než bude zahozený, aby tam byla nějaká ochrana proti případnému zacyklení, že jo, při směrování.
K hlavičkám se dostaneme k rozšiřujícím a pak tam jsou samozřejmě dvě adresy a to je vlastně všechno. Jo. Takže vypadly třeba tadyhle fragmentace, která v IPv4 je brána jako standardní součást paketu, tak tady není vypad kontrolní součet hlavičky, protože stejně kontrolní součet typicky hlídá linková vrstva, takže pokud ten paket při přepravě byl změněný, tak jako IP už ho neuvidí, protože ho zahodí někdo pod ním a tak dále. Že jo. Tak, tohle už jsem tady povídal. Teď k těm hlavičkám, že jo. Oni jako vymysleli takovou kulišárnu. V IPv4, že jo, byly jakési nepovinné volby, které tam mohou být a nemusí, a bylo to vnímané tak, že to komplikuje zpracování tím, že ta hlavička má proměnlivou dílku a tak dále. Takže v IPv6 přišli s tím, že ta hlavička bude konstantní, ale bude možné k ní připojovat hlavičky nějaké doplňující nebo rozšiřující. A funguje to tím způsobem, že teda, se vrátím, tadyhle je vlastně identifikátor, který říká, co je za touhletou vlastní hlavičkou, jmenuje se to další hlavička, a tohleto číslo buď to říká, že za tou standardní základní hlavičkou, která je teda konstantní, následuje nějaká z těch rozšiřujících, a nebo v případě, že tam žádná taková není, což je asi typický případ, tak říká vlastně, kterýmu transportnímu protokolu patří ty data, které jsou tím datagramem nesený. Jo? Což umožňuje vlastně teda teoreticky k té hlavičce napumpovat nějaký další, protože každá z nich má zase tuhle tu položku v sobě. Jo? Čili vlastně ta základní hlavička může říkat, za mnou je tohle, ta další hlavička říká, a za mnou je tamhle, a tak dále, a tak podobně. Bylo tam navržené nějaké zpracování, aby se pokud možno jako rychle odsejpalo. Tady jsou nějaké příklady, že jo, minimalistická varianta je, že ta další hlavička říká, za mnou je, nebo nesu v sobě TCP. Složitější je, že třeba říká, tak jako máme to fragmentovaný, ten paket je fragmentovaný, to znamená, za mnou následuje rozšiřující hlavička pro fragmentaci a hlavička pro fragmentaci sobě říká, a za mnou je už teda to TCP, anebo tadyhle pak máme ještě jako ty hlavičky, teda dvě, nejdřív fragmentace, potom nějaký šifrování a pak teda šifrování říká, že nese TCP. To je takový ten, tady jsou nějaký příklady, pro co všechno ty hlavičky existují, nemá cenu se v tom nějak moc vrtat, ale v principu můžete těm přenášet informace, které jsou potenciálně zajímavé pro každého, kterým to prochází, můžete tam mít informace, které jsou zajímavé až pro toho cílového příjemce a nějaké další záležitosti. Příkladem právě těch rozšiřujících hlaviček je fragmentace, protože že jo, fragmentace... Na jedné straně je tak trochu potřeba, a na druhé straně je to komplikace, že? Protože jaksi dneska spousta sítí je různě profirewallovaných, že? A teďka firewally typicky pracují i s informacemi z transportní vrstvy, že prostě když to jde na tuhle adresu, tak pouštíme jenom, já nevím, port 80. No jo, ale hlavička transportní vrstvy, když se to rozfragmentuje, tak jenom prvním fragmentu, že? V těch ostatních není, a teďka... Co s tím, že jo? Tak buď to jste liberální a ty pokračující pakety pustíte všechny, nebo jste paranoidní a nepustíte žádný pokračující pakety, to znamená, jakmile ten paket byl rozfragmentovaný, tak už se nikdy nesloží, už nikdy nebude doručený, a nebo teda se snažíte být jako kreativní, řekněme, nebo seriózní a budete si pamatovat, že tady máte takovýhle rozpracovaný paket a že k němu teda to pokračování pustíte. No jo, ale to znamená, že vám přibývá stavová informace v těch firewallech a čím více stavová informace, tím jako je větší prostor na to, aby někde něco zaskřípalo. Takže obecně, že jo, v celém internetu je v podstatě dneska snaha se té fragmentace pokud možno zbavit a aby ty pakety pokud možno fragmentovaný nebyly. To se trošku odráží v tom návrhu IPv6, který prostě usoudili, že teda zaprvé nebudou počítat s fragmentací jako s nějakou naprosto standardní věcí, která se paketům běžně stává. Vystrčili do té rozšiřující hlavičky a věc, která je výrazně odlišná tady, je, že fragmentovat smí jenom odesilatel. Jo, to znamená, že v IPv4 ten paket jde, a když jde do nějakého místa, kde je potřeba poslat ho linkou, do který se nevejde, tak se prostě nafragmentuje a pošle se po kouskách. To se v IPv6 jako stát nesmí, čili v IPv6, když dorazí do nějakého místa, kde by bylo potřeba ho fragmentovat, tak se ten paket zahodí a pošle se zpátky ICMP hláška, která říká, teda musel jsem váš paket zahodit, protože se nevešel. Zmenšete ho na tuhletu velikost. No a v ráze máme problém, že jo, protože ICMP ledas, kde je filtrovaný a tak dále. Takže prostě upřímně řečeno, jako čím méně fragmentace, tím lépe. Údaje tady jsou obvyklý, prostě nějaký identifikátor, že jo, který vám umožní poznat, který pakety, který ty fragmenty patří k sobě, posun fragmentů,
kde to začíná v tom původním paketu, ty data, který tohle donese, a nějaký příznaky, mezi kterými je teda, jestli za ním ještě je něco nebo ne. Jo, to je pak tady nějak trošku rozebraný. No a že jo, vždycky se doporučuje používat teda objevování největšího MTU cesty celý, aby prostě pokud možno se ty pakety nefragmentovaly, aby se doručovaly co největší, ale zároveň teda celý až k tomu adresátovi. Tak, no a tím se vracíme trošku k tomu problému těch rozšiřujících hlaviček. První věc je, že to bylo nový, takže samozřejmě nějakou dobu si to se dalo, že lidi prostě jako vymýšleli co a jak s tím. No ale poměrně brzo si objevily prostě takové ty tradiční problémy současného internetu, že když máme někde nějaký mechanismus, ať už slouží, k čemu slouží, no tak jako se začne vymýšlet, k čemu by se teda dalo zneužít a jakým způsobem jako jeho prostřednictvím udělat cosi ošklivého. Což je ošklivého v tomhle případě třeba jsou dlouhé řetězce hlaviček. To znamená, že tam těch rozšiřujících hlaviček, že jo, který se jedna odkazují na druhou, tak jich tam dáte prostě desítky, stovky. Jo? A takové to zařízení, které by tím jako seriózně mělo projít, tak v podstatě, aby teda procházelo všema, což ho samozřejmě zdržuje. Potenciálně, když se to zkombinuje s tou fragmentací, tak můžete dosáhnout toho, že vlastně tu transportní hlavičku přesunete až do toho pozdějšího fragmentu, že vlastně ten řetězec těch rozšiřujících hlaviček bude tak dlouhý, že ta taze, který se dozvíte, jestli to je TCP nebo UDP nebo něco a na jaký port a tak dále, tak bude až v tom pokračujícím fragmentu. Takže na tohle to reagoval nějaký zákaz RFC 7112, že teda všechny hlavičky se musí vejít do prvního fragmentu vždycky, aby to teda ten firewall mohl projít a posoudit. No a poměrně zajímavý čtení je tohle to, kde vlastně oni měřili, jak se projeví přítomnost těch rozšiřujících hlaviček na šanci na úspěšné doručení paketu. A vyšly z toho upřímně řečeno dost strašlivý čísla. Řádově to jsou desítky procent vlastně pravděpodobnosti zahození toho paketu, že ten paket nedojde, když má jakoukoliv z těch rozšiřujících hlaviček. Jo, třeba u fragmentaci tam jako samozřejmě si to liší, jo, odkud kam a tak dále, ale ten průměr byl někde kolem 30%. Jo. Takže když jako ten paket rozfragmentujete, tak automaticky to znamená, že zhruba má 2/3 šance, že projde, nebo 70%. No, takže kolem toho se momentálně dost laboruje. Můj soukromý tip je, že to s rozšiřujícíma hlavičkama dopadne podobně jako s těma volbama v IPv4. Ty tam taky jsou a taky je prakticky nikdo nepoužívá. A s těma rozšiřujícíma hlavičkama si myslím, že to končí podobně. To znamená, že to bude jakýsi mechanismus, který sice teoreticky existuje, že je asi úplně nevyhoděj, ale jeho reální používání v internetu bude víceméně zanedbatelný. Čistě z pragmatických důvodů, je to prostě takový ten případ, jako já nevím, když si koupíte příručku, jako jak zbalit libovolnou ženu, že teď si to tak jako čtete, jako dobrý, a pak se to pokusíte uplatit v praxi, jo. Tak něco podobně je to s těma rozšiřujícíma hlavičkami, jako na papíře skvělý, ale jako v okamžiku, kdy jako se to pokusíte používat, tak to začne různě drhnout. Tak, k těm tokům, že v současném internetu to, že nějaká sekvence paketů patří k sobě, se typicky poznává podle těchto pěti údajů, že jo? IPv4 adresy, odesilatel, adresát, transportní protokol a porty, zdrojový, cílový. Problém je, že ten zdrojový, cílový port jsou v transportní hlavičce, takže musí se líst do transportní vrstvy a tak dále, tam může být zase, až jako můžete mít problém s tou fragmentací a tak dále. Čili ideál byl, aby se pokud možno u z těch informací, které jsou v té základní šestkové hlavičce, dalo poznat, že teda to jsou pakety, které nějakým způsobem spolu souvisejí. No a od toho tam vznikla ta značka toku, to znamená, jako funguje to tak, že teda ten odesilatel, nebo mělo by to fungovat tak, že ten odesilatel, všechny pakety, které jsou nějakým způsobem jaksi logicky související, tak jim bude dávat nějaký společný identifikátor toho toku a každý směrovač po cestě potom si vystačí se třema informacema. IPv6 adresa odesilatele, cíle a ta značka toku, ten identifikátor toku a bude moct tohleto využít k nějakému zpracování těch paketů. Zatím se v tom upřímně řečeno jako trošku tápe, vyšly nějaký RFCčka, který jako říkají, že třeba se nesmí měnit a že byste v ní neměli dělat nějakou strukturu, že byste se neměli snažit do toho něco jako zakódovat a první věci, že by to měl být nějaký jako víceméně náhodný identifikátor. Ale jako upřímně řečeno, pořád moc ještě jako neví kudy do toho a je to takový ten mechanismus, který zase jako máme nějaký ušlechtilý cíl, ale zatím ještě úplně moc nevím, jak se k němu dostat. Tak, adresy,
Šestka byla motivovaná primárně dostatkem adresy, takže na tomhle tom se samozřejmě autoři vyřádili. Základní parametr adresy je teda, že je čtyřikrát tak dlouhá než adresa IPv4, to znamená má 128 bitů, zapisuje se v 16-kový soustavě, aby se to vůbec dalo učíst, tak teda vždycky po čtyřech těch 16-kových číslicích neboli po dvou bajtech se do ní píše dvojtečka. No a vypadají takovýmhle nějakým krásným způsobem, že jo? To znamená, že jako reálně ty IPv6 adresy nejsou úplně moc zapamatovatelný a v podstatě je nutnost to nějakým způsobem kombinovat s DNS, že jo. Prefixy standardním způsobem, prostě ta nezajímavá část se vynuluje, což v IPv6, jo, to jsem zapomněl říct, vyhazují se, no, můžou se vynechávat úvodní nuly a když máte nějakou sekvenci těch skupin, které jsou úplně nulový, tak je můžete zapsat vlastně jako dvě dvojtečky po sobě. Tuhle zkratku můžete samozřejmě v té adrese udělat jenom jednou, aby to zůstalo jednoznačný. Jo, takže třeba loopback, že, lokální smyčka, která má adresu takovou, že má úplně na konci jedničku a předtím má samý nuly, tak se zapisuje takovýmhle jako docela příjemně krátkým způsobem. No a v případě těch prefixů, tak tam zase ta nezajímavá část se vynuluje, že jo, a zlomítkem se uvádí, kolik teda těch bitů je podstatných. Tak existuje na to nějaký kanonický zápis, který v podstatě říká, že ty nuly se musí vynechávat a že ta zkratka té nulové skupiny se dělá vždycky tam, aby to bylo co nejdelší a tak dále. Tak, kdybyste ji náhodou potřebovali napsat do URL, tak se píše v těch závorkách, pokud teda to nemá doménový jméno, musíte psát ten nebo identifikovat ten web adresou. Tak, máme tři základní typy adres, jo, vypadly broadcasty, to znamená prostě adresa, která je plošně určená pro všechny stroje připojené k nějaké části topologie. Místo nich máme multicasty, nebo skupinové adresy, které teda umožňují jako doručovat ten paket všem členům té skupiny, ať jsou, kde jsou. Máme samozřejmě individuální adresy, to znamená adresa teda identifikuje právě jeden stroj, na rozdíl od těch čtyřkových, v tom IPv6 to pořád ještě celkem platí. A máme anycastové výběrové adresy, které fungují podobně jako ty individuální, nebo no, něco mezi těma individuálními skupinovými. Že jo. Ta výběrová adresa je přiřazená řadě strojů, které jsou různě v internetu a směrování to doručí nejbližšímu členovi té skupiny. Že jo. To znamená, tohle se používá typicky pro velmi zatížený servery, kořenový server v DNS, že jo, tohle to typicky používá, jo, že vlastně ten samý server se stejnou IP adresou existuje na spoustě různých míst a hold jako ty vaše dotazy spadnou k tomu, které je k vám topologicky nejblíž. Jo. Tak jinak teda ta absence broadcastů se prostě řeší tím, že byly vydané nějaký speciální ty skupinové adresy typu všechny stroje v daný podsíti a tak dále a tak podobně. Tak nejzajímavější jsou samozřejmě ty individuální, ty mají takovouhle nějakou strukturu. V podstatě, že to, co je zelený, tak to je něco, čemu se v IPv6 říká globální směrovací prefix a čemu se v IPv4 říkalo většinou adresa sítě. To znamená, když se připojíte jako organizace, jako celá síť k internetu, tak tohle dostanete zvenčí, tohle vám přidělej. S tím, že to má tři části, že tu první přiděluje centrální kancelář IANA, tu druhou přiděluje regionální registr, to znamená v případě Evropy to je RIPNCC, a tu třetí přiděluje nějaký lokální registr, což je typický poskytovatel internetu. Takže tohle je to, co dostanete zvenčí, pak tam máte standardně samozřejmě prostor na nějaké adresování pod sítí, aspoň obvykle, a na konci je teda adresa rozhraní, která zabírá celou průku té IPv6 adresy, to znamená 64-bitový identifikátory rozhraní. Ten globální směrovací prefix, jak jsem říkal, to je to, co když se síť teda připojí k internetu, tak to, co je dostane přidělený zvenčí. Kolem jeho dílky se vedou hektické diskuze. Původně bylo doporučení standardně dávat 48 bitů, jako víceméně bez ohledu na to, co ta koncová sítě záč. Samozřejmě valná většina poskytovatelů jako cítila, že teda by ty svoje zákazníky příliš rozmazlovali, takže začala různě škudlit. A dneska teda reálně se pohybuje někde v tom rozmezí od 48 do 64 bitů, jo, podle toho, jak moc teda velký škrt je váš poskytovatel internetu. Prostě domácí síť dneska není žádnou výjimkou, že dostane teda 64-bitový prefix, to znamená, že nemá prostor na vlastní podsítě. Je
celá domácnost zhodní pocítí, což nám jako dneska upřímně řečeno zase tak moc nevadí, ale když to řeknete tamhle Ondřejovi, tak vás pokouše, protože jako, to cítí tak, že bychom měli mít nějakou tu perspektivu do budoucnosti. Tak, identifikátor rozhraní, tam se taky odehrál takový poměrně zajímavý posun, protože původní myšlenka byla taková, že se počítalo s tím, že bude odozvaný z MAC adresy. V podstatě vezme se MAC adresa, do prostředka se vloží FFFE, že by tady byl nějaký zdroj toho COUFFE, jak kolem toho všichni teďka jako zkoumají, co to je za otázka. A invertuje se tam jeden bit a tím to máte hotový. No jenže se přišlo s tím, že když to takhle uděláte, tak vlastně tu MAC adresu, podle který je ten váš stroj identifikovatelný, tak si řekněme nosíte sebou a v každý síti, kde se připojíte, když jako budete různě třeba cestovat a tak dále, tak se dá poznat, že jste to vy, protože jste podle toho identifikátoru toho rozhraní jaksi rozpoznatelný, protože je odvozený od té MAC adresy. Takže se začalo vymýšlet, co s tím, že ochrana soukromí a tak dále. Kromě toho samozřejmě, že od začátku se používaly identifikátory, které se přidělovaly ručně, to znamená, já nevím, třeba Facebook, že když jako nasadil IPv6, tak jako často se na tom ty správci tak jako rozpoutají svoji kreativitu, že jo, a snaží se tam jako do toho vždycky něco humorného zapracovat. Když se vrátíme k tomu soukromí, tak prostě přišlo se s tím, že teda budou ty identifikátory náhodný. Aktuální specifikace je v RFC 4941, prostě stručně řečeno říká, ten stroj si vygeneruje ten identifikátor rozhraní náhodně. Tyhle adresy bude používat, když on sám navazuje spojení ven, to znamená, až prostě budete, já nevím, brouzdat po webu a tak dále, tak se budou používat tyhle ty náhodné adresy. No a kromě toho typicky bude mít jednu nějakou tu pevnou, standardně třeba to modifikovaný EUI64, která bude sloužit jako, řekněme, cíl, kdyby náhodou někdo chtěl naopak komunikovat nebo navazovat spojení na tenhle ten koncový počítač. Z hlediska zachování soukromí je to úžasný, z hlediska prostě toho, že máte spravovat někde nějakou síť a chodí vám takový ty, sice oni pro šestku zatím ještě pořád nechodí, jo, ale chodí vám takový ty různý dopisy, jako dne toho a toho z této adresy na nás utočili, nebo někdo vyvěsil tenhle ten film a myslím, že on jako není úplně to filmový studio, který na něj má práva. Tak jako tohle to kombinovat s náhodnýma adresama není něco, co byste chtěli, že jo? Takže jako reálně to potom vypadá tak, že se musí nějakým způsobem logovat vazby mezi těma šestkovýma dočasnýma náhodnýma adresama, že oni jsou krátkodobí, že jo? To se vždycky vylosuje, nějakou dobu ji používá, pak ji zahodí a vylosuje si novou, jo? Takže prostě nebo že dávat nějaký pravidla třeba ve firewallech založený na zdrojové adrese, jako v tomhle tom přestává mít smysl. Čili jako má to celou řadu jako takových pragmatických problémů. Reakcí na tohle to bylo myšlenka jakýchsi identifikátorů, kteří sice jsou náhodní, ale v té síti zůstane stabilní. Jo, ten se generuje typicky nějakým hashem z nějakých údajů, kde jako část těch údajů je nějaký soukromý tajný číslo toho stroje a část těch údajů je i adresa té podsítě, do které to patří. Jo, to znamená, že ten stroj vzhledem k tomu, že když přijde do nějaký podsítě a vygeneruje si tu adresu, tak si ji generuje, že jo, nějakým způsobem stejným ze stejných údajů a tím pádem si vylosuje zase stejnou. Jo, takže ale zároveň, když přijde do jiný podsítě, tak vzhledem k tomu, že teda je to hash z nějakých informací, ve kterých figuruje adresa té podsítě, tak si vygeneruje jinou. To znamená, není tam ta dohledatelnost toho stroje, nedokážete si dát do souvislosti, že když tenhle ten stroj teďka byl tady, takže a jako zítra bude někde jinde, takže to je stejný stroj, protože ten identifikátor rozhraní bude jiný, ale v rámci té sítě si to zachovává teda ten stále identifikátor, to znamená, dá se s tím nějakým způsobem zpracovávat. Tohle v současné době, podle zatím posledního RFCčka, který na tohle to vyšlo, tak tohle to je jako doporučená verze, jak by teda ty stroje si ty identifikátory měly vytvářet.
Tak, no a pak tu máme takový úplný specialitky, že jo, typu linkové lokální adresy, které platí vždycky jenom v rámci jedné linky, to znamená v rámci jednoho, já nevím, Ethernetu, Wi-Fi nebo něco podobného. Ty adresy všechny mají prefix prostě 10-bitový FE80, pak ten zbytek může být celkem jakýkoliv, čili v tom v té druhé polovině typicky by mělo být teda tohle toho, že jo, ten stálý náhodný identifikátor podle těch posledních doporučení. Vzhledem k tomu, že to je specifický jenom pro linku, tak když tou adresou pracujete, tak musíte říct, na kterou linku teda patří, to znamená, musíte k ní přidat nějaký identifikátor toho rozhraní, ke kterému se vztahuje, jo? Což prostě, já nevím, no, ideologický to pozadí, který k tomu vedlo, je, že teda vlastně tyhle adresy se dají vytvářet kdykoliv, kdekoliv, nemusí tam být žádná adresa přidělená, prostě se někam připojíte a když tam je IPv6, tak si je každý vygeneruje a můžou je teoreticky používat, ale v praxi je to upřímně řečeno možná skoro spíš komplikace. No. Jedna z věcí, kde je najdete, jsou ve směrovacích tabulkách. Směrovací tabulky prostě v IPv6 používají tyhle ty lokální linkové adresy. Což jako je to komplikace, upřímně řečeno. Tak, pak je ještě něco, jako je analogie takových těch neveřejných adres podle RFC 1918, to znamená něco, co se jmenuje unikátní lokální adresy. Tady místo toho, aby se teda, že jo, hlavní problém adres podle RFC 1918 je, že se jako používají všude a opakovaně, že jo, takže oni se tomhle tomu snažili předejít tím, že ta adresa je dlouhatánská, tak prostě řekli ano, bude nějaký prefix, který tyhle ty adresy jaksi rozliší, něco jako třeba těch 10.0.0.0 a pak tam ale vložíme poměrně dlouhý náhodný číslo, který zajistí, že s velkou pravděpodobností, že si takovouhle adresu vylosujete, tak bude pro vás unikátní a tím pádem, když někde náhodou něco uteče do nějakého směrování, tak to nespůsobí průšvih na rozdíl třeba od těch desítkových, jo, protože ta pravděpodobnost, že úplně stejná adresa se v tom internetu bude vyskytovat někde jinde, je poměrně malá. Nicméně zase je to další typ adres, který mají zase nějakou omezenou platnost a nebo omezený dosah. Aktuální doporučení je spíš jako na tohleto zapomenout. Tu a tam někdo může mít cuky jako tímhletím třeba adresovat takový nějaký jako páteřní spoje někde v síti, kde vlastně jako nepotřebujete, aby to bylo veřejně dosažitelné, kde vám stačí, aby byste si to do nějakých svých managementových aplikací zadali a podobné věci. Ale jako vzhledem k tomu, že těch adres v IPv6 je habaděj, tak jako asi nejrozumější, co se s tímhle tím dá udělat, je, že se budeme tvářit, jako, že takové adresy nejsou. Tak, no a pro některé speciální účely je potřeba mít adresy, ve kterých figurují adresy IPv4, ještě se k tomu tady trošku dostaneme. To typicky vypadá tak, že se prostě na to vyhradí nějaký prefix a za ten prefix se prostě připojí ta čtyřková adresa a případně tady ještě může být nějaká přípona, ale zároveň se jako říká, že ta přípona by tam, že je lepší, když tam není. Jinak existuje předdefinovaný prefix, který má takovýhle obsah 64FF9B 96-bitový, který je pro tohleto určený jako standard. To znamená, že vlastně když někdy uvidíte adresu, která začíná takhle, tak poslední 4 byty jsou IPv4 adresa. Používá se to prostě v situacích, jako je různě automatický zvolňování. Ještě se k tomu dostane možná teda. Tak, no pokud se týče toho skupinového adresování, tak skupinové adresy mají prefix FF, to znamená první byty adresy má samý jedničky binárně. Pak jsou nějaké volby, které signalizují, jako jak se dívat na tu vlastní adresu. A to, co je docela zajímavé, a to, co podle mě v IPv4 chybí, je, že v té adrese je přímo zapracovaný dosah. To znamená, že se vlastně říká, tahle skupinová adresa platí jenom v rámci týhle podsítě, týhletý koncový sítě, celého internetu a tak dále. To je věc, kterou v té čtyřce typicky musíte konfigurovat na nějakých těch směrovačích, který ten multicast nebo který to skupinové adresování dělá. A je s tím trochu problém. Tím, že to tady zapracuje přímo do té adresy, to je jedna z věcí, která je docela jako užitečná a zajímavá. Tady je nějaký ilustrační obrázek, jak to s těma rozsahama funguje. Prostě jsou definované nějaké hodnoty. A jo, minimum je, že ta adresa má rozsah jenom přes jedno rozhraní. Tam to asi úplně moc užitečný nebude, pak máte dosah přes jednu linku, že jo? Pak máte dosah přes zprávu, to je typicky pod síť, a pak máte přes místo, to znamená, že když je vlastně nějaká skupina strojů,
místo je tady, která je v rámci jedné nějaké lokality a pak můžete mít ještě vlastně organizaci, která může být na několika místech. Čili to je poměrně jaksi zajímavý koncept, ale stejně jako v té čtyřce, že s tím skupinovým adresováním, lokálně to funguje, jakmile to má přesáhnout nějaký dosah vyslovně těch lokálních sítí, tak s tím začíná být trošku potíž a zdaleka ne každý poskytovatel tohleto podporuje nějak v nějakým globálnějším měřítku. Výběrové adresy, o těch už jsem mluvil, prostě jako stejná adresa přiřazená celý řadě rozhraní a paket se doručí na tu nejbližší, takže tady k tomu asi nemá nic moc smysl říkat víc. No a jedna ze specifik šestky je, že prostě počítače mají spousty adres. Se čtyřky je člověk zvyklý, že na rozhraní je jedna adresa, tady je jich habaděj. Dokonce prostě jsou stanovený povinný adresy, který ten uzel musí mít. Jo. To znamená, musí mít lokální linkovou pro každý svý rozhraní. Musí mít samozřejmě všechny přidělený individuální výběrový. Tohle je, tak řekněme, plus minus autobus odpovídá čtyřce až na to, že tady jich může mít víc. Musí mít lokální smyčku samozřejmě, musí být ve skupině pro všechny uzly, musí být ve skupinách pro vyzývaný uzel, k tomu se dostaneme později, a musí být v těch skupinách, kterých je členem. Směrováč, tady jich přibývá ještě několik dalších navíc. Což vede k tomu, že najednou vlastně na tom rozhraní je hromada adres. Když se má navazovat někam spojení, tak vy se dotážete v DNS, že typicky na adresy pro nějaký jméno, a těch adres taky můžete dostat víc potenciálně. A vzniká problém teda, jakým způsobem vůbec teda vybrat ty adresy, které opravdu použijete, když se chcete připojit třeba na nějaký web nebo něco podobného. Jo, takže tady na to existuje jako poměrně složitá procedura, která má několik kroků. Stručně řečeno, to funguje tím způsobem, že vlastně vezmou se teda ty cílové adresy, vezmou se ty potenciální zdrojové adresy, vytvoří se z nich páry, jako jak by to mohlo pasovat k sobě, a potom se z těch párů vybere ten nejvhodnější. Já to tady nebudu rozebírat úplně dopodrobna, když tak si to můžete dohledat, ale jako v podstatě ta procedura je poměrně složitá. Můžete trošku foukat do polívky, protože existuje tam takzvaná tabulka politik, která vám umožňuje nějakým způsobem definovat, že si myslíte, že tyhle ty adresy jsou jako vhodnější, aby byly pospolu. Takže jim tam můžete přidělovat nějaké značky a nějaké priority, pomocí kterých teda vyjádříte jakýsi svý preference, jak by to mělo pasovat k sobě. Ale jako zase, no, prostě s tím adresováním to poměrně dost zesložitili. Tady je takové stručné shrnutí takových těch klíčových rozdílů šestky proti čtyřce. První je teda, že rozhraní typicky má víc adres. V každém případě bude mít takovou tu lokální linkovou s tím prefixem FE80 a bude mít nějakou globální obvykle. Čili minimálně dvě adresy na rozhraní uvidíte víceméně vždycky. Dneska často je to tak, že bude mít třeba jednu takovou tu pevnou a jednu tu náhodnou, takový ty, co zachovávají soukromí. Jo. To znamená, že prostě od tří adres nahoru na jedno rozhraní není žádný nic výjimečného v IPv6. Druhá věc jsou právě ty náhodní krátkodobé adresy, to znamená to neustálé střídání, který prostě potenciálně dost komplikuje případnou správu sítí. A konečně to, že vlastně i pro ty individuální adresy, nejenom pro ty skupiny, u těch skupinách tam je to rozumný, u těch individuálních tam už je to trošku jako s otazníkem, jsou zapracovaný dosahy. Jo. Máme tam ty lokální linkový, který platí vždycky jenom v rámci ty jedny linky, a máme tam ty unikátní lokální, který jsou vlastně typicky v rámci instituce. Tak, směrování, tady neřeknu nic moc, jak si dobrodružného směrování funguje víceméně stejně jako ve čtyřce. Jediná věc, která tady asi stojí za zmínku, je, že teda v té směrovací tabulce, jak už jsem říkal, jako next hop, že ta adresa toho souseda, kterýmu předáváte ty pakety, tak se používají ty lokální linkové adresy, to znamená prostě to, co je tady, tak v podstatě platí jenom v rámci toho jednoho uzlu. Kdybyste vlastně stejnou tabulku poslali někam dál, tak pro něj už tohle to nemá, ztrácí smysl, pokud není připojený ke stejné lince. Že? Jinak standardně prostě prefix, nejdelší prefix shodnej nebo vyhovující cílový adrese paketu se použije a podle toho se pak řekne, co za tím paketem udělá.
Směrovací protokoly vyšly nějaké verze prostě zavedených směrovacích protokolů, které jsou pro šestku, v případě RIPu je to RIPNG, v případě VSPF je to verze 3, v případě BGP je to verze 4+, ale jako v zásadě tady se toho koncepčně moc nemění, s výjimkou toho, že teda tam samozřejmě je teda prostor na ty veliké adresy. Jo. Občas někde jo, že OSPF verze 3 spolíhá na IPsecové zabezpečení a sám o sobě si neřeší nějaký ověřování, jestli ten, s kým, kdo se s vámi baví, se s vámi může bavit a tyhle věci, ale to jsou přímě řečeno spíš marginálie. Tak, objevování sousedů, to je takový jako švýcarský nožík, který toho řeší poměrně hodně. Víceméně, řekněme, jakýmsi základem pro jeho vznik byl původní ARP. Že jo? Prostě typicky mám cílovou IP adresu, potřebuji teda předat někomu paket. Ze svojí adresy, jeho adresy, masky pod sítě vidím, že jsme spolu v jedný pod sítí, to znamená, jsme spolu propojení nějakým Wi-Fi, Ethernetem nebo něčím takovým a potřebuji znát jeho MAC adresu. Jo, v IPv4 to řeší ARP, tady teda vymysleli to objevování sousedů, čili to je první funkce, kterou to má, že teda vám to dokáže najít ke IPv6 adrese příslušnou linkovou adresu, abyste to svýmu sousedovi mohli předat. Pak je tam teda ověřování dosažitelnosti sousedních strojů, jestli teda komunikace pořád ještě běží, mimo jiné se to používá třeba k tomu, když máte nějaký mobilní stroj, tak abyste poznali, že jste se přesunuli do nějaký jiný sítě, když najednou ty sousedi přestanou odpovídat. Ale má to i věci, jako je automatická konfigurace a detekce duplicitních adres, to znamená, když se někam připojí, tak jestli náhodou tu adresu už někdo nemá. Tak, jak vypadá to hledání linkových adres? V zásadě to funguje tak, že tam jsou dvě takové zprávy, jedna se jmenuje výzva sousedovi a jedna se jmenuje odpověď nebo ohlášení toho souseda. Čili když scháníte teda MAC adresu stroje, o kterém víte, že je váš soused, že jste spolu přímo propojený na linkový úrovni, tak pošlete výzvu sousedovi, což je jakýsi speciální paket, který říkám prostě hledám někoho, kdo má tuhletu IPv6 adresu. Ve 4 se tohle posílá broadcastem všem, tady to vylepšili a posílá se to skupinově na takzvanou adresu vyzývaného uzlu, která vznikne tak, že vezmete tenhle ten prefix konstantní a za něj přidáte 24 bitů z konce té IPv6 adresy, kterou scháníte. Jo, díky tomu tu zprávu typicky dostane nejspíš jenom ten, kdo tu adresu má. Jo, protože to, že by tam bylo více strojů, který mají shodný poslední 3 bajty v těch svých adresách, se stát samozřejmě může, ale ta pravděpodobnost je jako docela malá. Takže s velkou pravděpodobností ten oslovený v té skupině vlastně těch toho vyzývaného uzlu bude jenom ten jeden, koho se to týká. No a ten vám potom pošle teda to ohlášení souseda, ve kterém vám řekne, tak to jsem já a moje MAC adresa je taková a maková a vy mu pak můžete ten paket předat. No a na to navazuje něco, čemu se tady říká cache sousedů, což je analogie ARP cache, to znamená, to je jakási cache, ve který jsou právě tyhle ty informace, tahle IPv6 adresa, k ní patří tahle ta linková adresa, abyste teda těm sousedům to mohli posílat rovnou a abyste před každým paketem, že ho nemuseli opakovat tohleto. S tím, že jsou tam nějaký definovaný mechanismy, že to má nějakou omezenou životnost, stejně jako v té ARP cache. Tady teda se snaží ještě, to se dostáváme k té dosažitelnosti sousedů. To je vlastně udržování té cache, snaží se udržovat, jestli ty položky ještě žijou, jestli ten soused vlastně ještě stále je dosažitelný a snaží se minimalizovat komunikaci, to znamená, že vlastně pokud se s tím strojem bavíte a on vám odpovídá, tak se životnost té položky v té cache sousedů prodlužuje, protože je vidět, že to stále platí, tak vy si s ním povídáte na této linkové adrese a tím pádem není žádný problém. Pouze v případě, že teda ta komunikace přestane, tak po nějaký době ta položka je označená jako, že je zastaralá a to ještě furt nic neznamená. Jenom když jako později se najednou zjistí, že teda opravdu už přestal odpovídat, tak se pak zase řeší nějaká ta výzva sousedovi, že teda se hledá, jestli třeba náhodou nezměnil linkovou adresu nebo něco podobného. No a automatická konfigurace. To je jedna z věcí, která byla na tom seznamu těch kýžených vlastností, kterou šestka měla mít. Prostě aby to pokud možno fungovalo plug and play, to znamená, že prostě přijdu někam, vstoupím do sítě a nemusím prostě moc řešit nějaké nastavování, čeho si tam a bude to celý fungovat. Tak pro šestku vymysleli dvě základní varianty.
takzvanou bezstavovou automatickou konfiguraci, která nevyžaduje nějaký něco, jako jsou DHCP servery a podobné záležitosti. Vystačí si s tím, že vlastně směrovače tam nějakým způsobem ohlašujou, jak to v té síti vypadá, a každý si to podle těch informací sám nastaví. Takhle to dneska ve valné většině sítí upřímně řečeno funguje. Druhá varianta je označená jako stavová, a to je vlastně modifikace teda DHCP. To znamená, že tam máte nějaké DHCP servery a ta automatická konfigurace probíhá přes ně. To znamená něco, co běžně funguje dneska ve 4. V 6. upřímně řečeno to nějakým způsobem kreativně přizpůsobili, takže to téměř jako se nedá používat. K tomu se dostaneme. Takže jak to je s tou bezstavovou? Má takovýhle krásný název Stateless Address Auto Configuration a takovouhle krásnou zkratku, takže když někdy uvidíte SLAAC, tak tím se myslí ta bezstavová konfigurace. A v podstatě to vypadá tak, že vlastně směrovač v nějakých intervalech vysílá takzvané ohlášení směrovače a to ohlášení směrovače informuje o tom, jestli tenhle směrovač může fungovat jako default gateway, to znamená, jestli přes něj vede cesta ven z té místní koncové sítě. Většinou jo, ale nemusí to tak být. Nějaké doporučení, jaká životnost by se měla dávat paketům, to je asi nezajímavý celkem, ale jsou tam prefixy, to znamená adresy pod sítě, případně pod sítí, pokud je jich víc, který v této pod sítě platí. A nověji, protože původně tam nebyla informace o DNS, no ale když nemáte informaci o DNS, tak jako se moc fungovat nedá, takže později tam ještě přibyla volba, která umožňuje předávat informaci o tom, kde jsou místní DNS servery a kde se teda máte ptát, když skáníte DNS. Jo, čili funguje to tak, že ten stroj, když jako vstoupí do té sítě, tak buď to si počká, až mu přijde to do toho ohlášení směrovače, anebo si o něj sám řekne, že zase je tam analogický paket, který se jmenuje analogická zpráva, která se jmenuje víza směrovači, takže jako o něj poprosí. Vytvoří si ten svůj identifikátor rozhraní, buď to tak, že ho má předkonfigurovaný, nebo použije nějakou z těch metod, o kterých jsem mluvil, to znamená vyjde z MAC adresy, nebo si vylosuje nějaký ten náhodný a tak dále. Vytvoří z něj tu lokální linkovou adresu, to znamená dá před něj takový to FE80, ten prefix, a poté detekci duplicit ověří, že ho tam nikdo nemá. To znamená, on v podstatě udělá, když se vrátím, udělá to objevování souseda, že vlastně vezme tu svoji adresu a pošle tu výzvu sousedovi a zeptá se, máte někdo tuhle tu adresu? No a když mu někdo odpoví, že má, tak je zlé, že jo? Takže pokud má jaksi staticky konfigurovanou, tak z toho moc není cesta ven. Pokud má náhodně konfigurovanou, může si vylosovat nějakou jinou. Jo, čili to je ta detekce duplicit. A pokud to dopadne dobře, to znamená, že vlastně na tu výzvu mu nikdo neodpoví, že tu adresu, kterou on si vybral, že by si chtěl vzít, tak nikdo zatím nemá, tak si ji přidělí a zároveň potom ji připojí ke všem těm prefixům, který dostal v tom ohlášení směrovače, a tím se vytvoří sám vlastně svoje vlastní adresy. Plus, jelikož v tom ohlášení směrovače je teda ta default gateway, tak si zároveň nastaví směrování potenciálních může dostat víc, tak v tom případě se tam udělá nějaký seznam těch potenciálních default gateway, ale většinou bývá jedna. Že jo? Čili s celkem minimálním nastavováním nějaké lehké konfigurace na routeru, která se moc nemění, dosáhnete toho, že vlastně ty stroje jsou schopný si tímhle mechanismem sami vlastně generovat svoje adresy. Tady je teda k tomuto směrování, že teda pokud ten směrovač ohlásil, že po nějakou, on tam to je úplně tak, že on vždycky říká, jak dlouho je ochotný vykonávat tu funkci toho implicitního směrovače. Jo? Čili má to nějakou omezenou životnost, aby to potenciálně připouštělo nějaký změny. Jo? Což samozřejmě normálně to bude fungovat tak, že v tom dalším ohlášení ohlásí stejnou dobu, takže se to bude neustále prodlužovat, ale potenciálně je možné, že kdyby tam třeba došlo k nějaký změně, tak ten směrovač to o sobě přestane říkat, to znamená po nějaký době ta informace vytíká a naskočí tam nějaký jiný třeba. No a pak tam máme vlastně nějaké příznaky ještě v tom ohlášení, který říkají, jak se to má konfigurovat. Jo? Že vlastně ty příznaky jsou dva, jeden se jmenuje Managed Address Auto Configuration, ten když je nastavený, tak tím říkáte, nepoužívejte tu bezstavovou konfiguraci, o které jsem teďka mluvil, konfigurujte přes DHCP. Kupidivu to docela i funguje, kolega ho někdo teďka nějak měřil a vyšlo mu z toho, že se to docela jako i respektuje na těch stávajících platformách. Druhá varianta je, že říká, nastavte si
adresu a směrování bezstavově, to je, ale v ostatní, to znamená DNS a případný další parametry, si vezměte z DHCP, to je tadyhleto O jako other stateful configuration. Jo, čili když je M0, tak tím to znamená, že teda adresa a směrování se nastavuje pomocí té bezstavové konfigurace. No a v tom případě se kouká na ten příznak O, jestliže je jedničkovej, tak zbytek přes DHCP, a jestliže je nulovej, tak prostě znamená, používáme jenom tu bezstavovou konfiguraci a všechno se musí nastavit podle toho ohlášení směrovače. Tak, DHCP, ten základ je prakticky stejný jako ve 4, to znamená, jsou tam takové ty 4 fáze, že vlastně, když někdo si chce nastavit síťové parametry, tak začíná objevováním, kde tam jsou nějaký servery, kdo mu co může nabídnout. Server mu nabídne nějaký síťové parametry, on si z toho vybere, požádá ten příslušný server, že teda by je chtěl, ať mu je přidělí, ten server mu to potvrdí. Tohle je víceméně úplně stejný jako ve 4. S nějakýma technickýma detailama, že prostě zase skupinové adresy a podobné záležitosti. V čem je podstatný rozdíl je, že zatímco ve 4 se vychází z MAC adresy, tak tadyhle zavedli identifikátor klienta. DHCP Unique Identifier DUID, který může mít několik podob. Může být předělaný výrobcem, může být vygenerovaný a uložený operačním systémem, což je ta varianta, kterou valná většina operačních systém používá, anebo může být odvozený z MAC adresy. Problém je, že v DHCP V6 za prvé nenastavuje se směrování, protože směrovací tabulka pracuje s těma lokálníma linkovými adresama a pozice autoru DHCP je taková, že to je vlastně informace, která je jako jenom lokálního charakteru, tím pádem ten DHCP server vlastně o ní neví, jakoby, nebo nemá důvod, proč by ji říkal. A tím pádem potíž je, že v podstatě, i když byste chtěli používat šestkový DHCP, tak stejně na to směrování potřebujete tu bezstavovou automatickou konfiguraci. To znamená, potřebujete spojovat tyhle dva mechanismy. Druhá věc je, že vlastně ty identifikátory, podle kterých to DHCP funguje, tak to, co je široce podporovaný jako napříč platformama a tak dále, jsou vlastně jenom ty identifikátory, které si generuje ten operační systém. Což ale znamená, přeinstalujete si systém a máte nový identifikátor. Když máte na jednom stroji několik operačních systémů, každý z nich si vygeneruje jiný. Pokud naopak používáte nějaké klonování, že si vytvoříte nějaký mustr a ten pak klonujete na jednotlivý počítače, tak v rámci toho klonování se tam pravděpodobně skopíruje stejný identifikátor na různý stroje. Jo? Jinými slovy, prostě tahle varianta. Ono, původní motivace byla taková, že vlastně, když vyměníte síťovou kartu, tak ten identifikátor zůstane stejný a nemusíte předělávat to DHCP, že? Pokud byste chtěli předělávat individuálně ty parametry těm jako konstantním těm jednotlivým strojům. No jo, jenže teď si vemte, jak často měníte síťovou kartu a jak často třeba přeinstalujete operační systém. Že? Jo, prostě je to takový malinko se to vzalo za neúplně šťastný konec. Takže jako reálně prostě pokud byste chtěli přidělovat teda opravdu jednomu stroji stále stejné jako parametry přes DHCP V6, tak je s tím docela nepříjemná práce a já nevím, no, my třeba jako jsme z toho vycouvali, nepoužíváme to a ani nevím nějak moc o nikom, ne, že by neexistovali, ale prostě myslím si, že je to výrazně minoritní. To znamená, jo, ještě teda vymysleli bezstavový DHCP V6, což je vlastně právě pro takový ty pro tu other configuration, to znamená, bezstavový DHCP V6 přiděluje všechno možné nové adresy. Jo, čili přes tohle to tam dostanete takový ty věci, kde jsou DNS servery, případně třeba nějaký, když chcete vzdáleně butovat, tak jako odkud se má stáhnout systém a podobné záležitosti. Čili ledacos, ale ne adresy, používá se právě v kombinaci s tou bezstavovou konfigurací, která nastaví to ostatní. No a jak to vypadá v praxi, že máme tyhle ty možnosti a v praxi se setkáte s tím, že buď to lidi používají, to je asi většinová varianta, používají prostě tu bezstavovou automatickou konfiguraci. Dneska ještě nejčastěji s tím bezstavovým DHCP V6, protože máme problém s tím DNS. Původně ta bezstavová konfigurace s DNS nepočítala, později teda v tom RFC 6106 byla ta volba doplněná, ale Windows ji dlouhý léta neuměli. A zase
Jo, to jsou takový ty ideologické války, prostě jejich jako pozice je taková, že to je věc, která přesahuje lokální síť a tím pádem by neměla být doručovaná lokálním mechanismem, což je ta bezstavová autokonfigurace. Úplně nově, někdy od letošního roku v nějaký aktualizaci Windows pro Funchmakery, je tady nějaké konkrétní číslo, se to naučili Windows 10. Tu volbu, která vám umožňuje přes tu bezstavovou konfiguraci tam dostat i DNS servery. Jo, že jako bez DNS serveru jako bez ruky. Takže to, co vidíte nejčastěji, že tahle ta dvojice, případně ještě teda je to takový, že stejně tam poměrně často člověk dneska má oba dva protokoly, takže hold, jako to DNS se tam dostane přes normální DHCP ze čtyřky. Jo. No a druhou možností je teda provozovat DHCP V6, ale v takovém tom režimu, jako ne, že jednomu klientovi přiděluji stále stejné parametry, ale takový ten, tady je balík adres a prostě kdo si řekne, tak dostane první volnou a nashlednou. To je asi věc, která je celkem i dneska použitelná. Bezpečnost. První věc, o který se hodně mluví, jsou právě ty věci, které souvisí s tím objevováním sousedů, protože v tom základu nejsou prakticky žádný ochranný prvky, to znamená, dá se to padělat, kolem čeho je vždycky veliký virvál, jako kdyby se čtyřkový DHCP padělat nedalo, že jo? Ale hod na to už prostě jsou vyvinutý nějakou dobu ty mechanismy, které to aspoň částečně chránějí, tadyhle upřímně řečeno teprve vznikají. Jo, to švindlování v tom objevování sousedů jako může buď to někdo se snažit jako tam posílat falešní volášení směrovače a stáhnout na sebe nějaký provoz, jo, to znamená švindlovat se směrováním, nebo můžete když se někdo ptá, jako jestli už někdo má tu adresu, tak se můžete snažit podstrčit, jako že jo, a tím vlastně mu zabránit, aby se vzal jakoukoliv adresu a tak dále. Prostě jako dějou se různé věci. Takže co s tím? Jedna z takových jednoduchých náplastí je něco, co se jmenuje Router Advertisement Guard. Má to nějaké svoje RFCčko. Je to v nějakým centrálním prvku, který má vlastně nějakým způsobem buď to nastaveno, anebo se sám naučí, odkud přicházejí jaký zprávy z toho ohlašování sousedů a propouští jenom takový, který považuje za korektní. Jo, to znamená, když on bude mít třeba nastaveno, že na tomhletom portu má připojený směrovač, tak ohlášení směrovače pustí jenom z tohoto portu a když by se tam snažil někdo jiný posílat ohlášení směrovače a třeba stáhnout na sebe ten provoz, tak to nepustí. Výhoda je, že je to prostě strašně jednoduchý, může to fungovat i bezstavově, anebo teda tam jsou nějaký jako i potenciálně může existovat nějaký stavový varianty, že prostě to může mít nějakou fázi učení a potom fázi, kde teda se aplikují ty naučené věci. Jsou nástroje, jak případná falešná ohlášení jako likvidovat, to znamená, to jsou buď to programy, anebo pokud to dělá nějaký aktivní prvek, tak on prostě jako poslouchá a když uslyší nějaký hlášení, který je špatně, no tak ho okamžitě pošle znova s nulovou životností, aby ho vlastně efektivně zrušil. Jo, čili tímhle způsobem zase se dají potírat takový ty ohlášení směrovačů. Tohle je taková těžkotonážní varianta, že jo. Tohle je vlastně doplnění v podstatě digitálních podpisů do toho objevování sousedů, to znamená, že k těm zprávám se přilepují digitální podpisy. Problém, že jo, s tou asymetrickou kryptografií je vždycky s klíčem, jakým způsobem teda se můžete věřit tomu, že ten, kdo to podepsal, je opravdu ten, kdo se tváří, že to podepsal. Takže tady je to udělané tak, že vlastně je to navázané na speciální adresy a ty adresy jsou odvozené vlastně z veřejných klíčů těch jednotlivých zařízení. Takže tímhletím způsobem si to můžete ověřit, ale to jsou tady ty adresy označované jako CGA, ale má to tu nevýhodu, že je to omezené jen na tyhle ty CGA adresy. Že? To znamená, nemůžete s tím ověřit jakoby úplně cokoliv. No a další z takových bezpečnostních variant je něco, co se jmenuje... To jsme ještě u sendu. Problém je, že potřebujete, aby to bylo víceméně všude implementované, což jako nebývá úplně to pravidlo. Takže jako ten send je zase takový malinko vzdušný zámek, který při pokusech o praktické nasazení různě skřípe a vrže.
tohle je to pragmatický, řekněme. Existuje další návrh, který se jmenuje Source Address Validation Improvement, SAVI, který hlídá vysloveně lokální provoz. To znamená, v podstatě základní myšlenka je taková, že nějakým způsobem zjistíme, který IP adresy je nějaký stroj oprávněný používat, navážeme na vlastnosti linkové vrstvy, což nejčastěji bývá port, přes který je ten stroj připojený, a potom vlastně cokoliv, co porušuje ty vazby, které máme v tom kroku 2, tak budeme zahazovat nebo nějakým způsobem omezovat a tak dále. Jo, takže to je zase věc, která hlavní výhoda je, že to nepotřebujete mít plošně v celé síti, aby to uměli úplně všichni. Stačí vám, aby to uměl ten centrální prvek, tadyhle nějaký obrázek. Celá ta infrastruktura funguje takovým způsobem, že když vlastně máte ty SAVI prvky, tak oni rozlišují dva typy portů. Porty, které vedou k těm koncovým stanicím a který je potřeba hlídat a chránit. A potom porty, které vedou dovnitř té SAVI infrastruktury a těm se věří prostě. Jo, to znamená, že on vlastně si potřebuje evidovat akorát ty svoje stroje, které jsou k němu přímo připojovaný. Pro ně tady si zjistí, jaký vlastně tenhle ten stroj používá adresy, a kdyby se mu tady snažil někdo jako podstrkovat něco s nějakýma jinýma adresama, tak vlastně on to bude blokovat. Jo, čili pak se vytvářejí takovýhle tyhle ty obranný perimetry, který jejich cílem je prostě na těch hranicích to prolustrovat a pokud možno dovnitř nepustit něco, co je to by způsobovalo nějaké problémy. Samozřejmě podstatná je tady ta vzájemná důvěra, protože jakmile vlastně jeden z těch SAVI prvků by ve skutečnosti byl nějakým způsobem třeba napadnutý nebo něco podobného, tak se to celý sesype, protože ten vám tam pustí jako potom téměř cokoliv a zevnitř se to už nehlídá. Jo. Čili to je určitá nepříjemnost, určité omezení, ale je to potenciálně jako celkem nosný nápad. Tady jsou pak nějaké varianty. Jedna je právě, že vlastně taková ta úplně bezkonfigurační, v podstatě, když se poprvé objeví IPv6 adresa, tak ten SAVI prvek si ji sváže s tím portem a bude ji držet. A pokud by se náhodou později objevila někde jinde, tak se nejdřív oťukne, jestli ten původní držitel vlastně ještě stále se k ní hlásí, a pouze v případě, že ne, tak usoudí, že se asi přestěhoval v rámci té infrastruktury. No a nebo to je právě varianta, jak se dá používat ten SEND relativně lidsky, že vám vlastně stačí, když se ho budou kontrolovat ty SAVI prvky a nemusíte, aby se ho kontrolovali úplně všichni a nemusíte mít vlastně plošnou implementaci ve všech prvcích té sítě i včetně koncových zařízení. Tak, no a samozřejmě, když je řeč o bezpečnosti, tak není možný ponechat stranou IPsec. To znamená snaha dostat bezpečnostní mechanismy přímo do síťové vrstvy, která se tady teda stělesnila ve dvou rozšiřujících hlavičkách. Jedna se jmenuje Authentication Header, která teda dělá autentizaci, to znamená nějakým způsobem ověřuje, no digitální podpis, jo, ověřuje, že ten paket jako v té podobě, ve který vám dorazil, tak je stejná, jako když byl odeslaný, že prostě je tam digitální podpis, který sedí. No a potom Encapsulating Security Payload, tedy že vlastně se ten obsah se šifruje, to znamená zachování nějakých důvěrností, jo. Má to dva režimy ochrany, transportní, kdy vlastně ta hlavička se vkládá přímo do hlaviček toho datagramu, anebo tunelovací, kdy vlastně někde si vytvoříte takovýhle tunel, třeba šifrovaný, no a na začátku toho tunelu se ten paket prostě zabalí do nového, který má tuhletu nějakou ochranu, a na druhém straně se to zase vybalí. Jo, takže v podstatě o tom tunelovícím režimu, že když si budujete třeba nějakou virtuální LAN mezi různýma lokalitama, tak ty, kteří to používají, tak se to ani nemusí dozvědět, jo, protože to prostě udělá nějaký aktivní prvek po cestě, jeden to zabalí, druhý to rozbalí a celý to může fungovat, aniž by se o tom ty uživatelé a ty koncový stroje moc dozvěděli. Tady je co k těm hlavičkám, jak jsem říkal, ta autentizační je v podstatě digitální podpis, ta šifrovací teda zašifruje ten zbytek. Ona funguje takovým zajímavým způsobem, protože na rozdíl od těch ostatních jaksi hlaviček, ona funguje tak, že celý ten zbytek, všechno, co je za ní, tak vlastně zabalí do sebe a zašifruje to tou příslušnou šifrou. No a tady jsou pak nějaký obalující mechanismy, já tohle to jenom víceméně přeletím. Musíte, že jo, nějakým způsobem určit teda, jak budou vypadat ty kryptografické operace, jaký algoritmy, s jakýma klíčem a tak dále. K tomu tam slouží takzvaný bezpečnostní asociace, který právě jako nastavují ty parametry toho šifrování, podepisování a podobných záležitostí. A
dají se zprávat manuální, nebo zase na to jsou nějaký protokoly. A pak je tam vlastně, co se jmenuje Security Policy Database, která v podstatě říká, pro který pakety, jo, že když něco míří na tuhle adresu, tak zpracuji podle této bezpečnostní asociace, to znamená, který z těch bezpečnostních prvků, na co se mají používat. Tak, DNS. Historie byla poněkud krkolomná, protože vymysleli nějakou variantu, jak se to bude dělat, pak vymysleli daleko lepší variantu, jak se to bude dělat, kterou nikdo nechtěl používat, takže se nakonec vrátili k tým původní, ale tohle už je poměrně dávno, vidíte, že to jaksi konečné RFC má 3596, čili je poměrně staré. No a funguje to tak, že byl zavedený nový typ záznamu, jakože normální DNS má záznamy typu A, tak tady, jelikož máme adresu 4x tak dlouhou, tak se používá záznam, který má ty Ačka 4. No a funguje to úplně stejně. Prostě vezmete doménové jméno, k němu přiřadíte ten záznam toho typu AAAA, no a jeho hodnotou je teda ta příslušná IPv6 adresa. Reverzní DNS, tady je to veselý, protože zase, že potřebujete otočit pořadí. Aby se to dalo rozumně delegovat, tak potřebujete otočit pořadí v té adrese. Že? V IPv4 se to otáčí po bajtech, z 1, 2, 3, 4 se udá 4, 3, 2, 1. Tadyhle se to otáčí po těch jednotlivých 16 čísicích. To znamená, vlastně zapíšete tu adresu kompletní, včetně všech těch nul, které by se normálně vynechávaly a komprimovaly, a potom ty jednotlivé 16 čísice otočíte a z každý z nich uděláte jednu pod doménu. Jo? Čili těch domén je tam strašné množství. Rukama by to asi málo kdo psát nechtěl, tak naštěstí to člověk většinou moc nemusí, takže toho jako dělají stroje. No a pak už to je standardní, ten záznam je typu PTR, stejně jako v případě IPv6, a nakonec se přidává teda přípona IP6.ARPA, ve který jsou všechny tyhle ty reverzní záznamy. Jo, čili jako tohle nekouká se na to úplně moc hezky, ale jako funkčně to funguje, takže se s tím asi dá žít. Jinak v případě DNS, že je poměrně zajímavá koexistence ze 4. V podstatě můžete jako k tomu přistoupit, když chcete mít třeba nějaký server, že ho chcete ho nabídnout po 4 a po 6, tak máte dvě koncepční varianty, jak to udělat. Taková ta, řekněme, správná, jak to má třeba Google, Facebook a tak dále, je, že prostě pod stejným jménem tam budete mít jednak záznam typu A pro 4 adresu a jednak záznam typu 4A pro 6 adresu. No a klient, ten se typicky chová inteligentně, to znamená podle toho, jaký protokoly má k dispozici, tak se zeptá buď to jedním nebo druhým, anebo případně oběma s nějakýma prioritama podle toho, jak to má nastavený. Obvykle to je tak, že když ten koncový stroj má k dispozici oba protokoly, tak dává přednost 6. Čili takhle je to jakoby správně. Jediný zádrhel potenciální, který se tímhle může skrývat, je, že když jako ta 6 nefunguje dobře, že? Tak v tom případě, protože ty 6 se obvykle dává přednost, tak to bude malinko drhnout. Takže v situaci, kdy třeba ta vaše 6 má síť teprve vzniká a ještě jako si nejste úplně jistý v kramflecích, tak jako skočit rovnou do vody nemusí být úplně ideální. V takovém případě může být zajímavější prostě udělat to, že tím pro tu 6 adresu tam dáte jiné jméno. A tím pádem v podstatě tím, jaké DNS jméno se použije, tak tím se zároveň určuje, jestli tam budete 4 nebo 6. Tohle je dobrý naladění, ale samozřejmě jako má tu nevýhodu, že tou 6 vám tam skoro nikdo nebude chodit, protože jako všichni že obvykle použijou to kratší jméno a tak dále. Takže tohle je skutečně taková varianta spíš pro experimenty. Pokud to někdo s 6 myslí opravdu vážně, tak jednoznačně jako doporučení hodná je ta první varianta. Tak, podpora mobilních zařízení, to víceméně přeskočím. Byla snaha prostě, aby, když ten stroj zrovna někde cestuje, tak aby ho někdo doma zastupoval, to je takzvaný domácí agent, který vlastně v době nepřítomnosti za něj přijímá pakety, přeposílá mu je někam na jeho aktuální adresu a pak je tam nějaká optimalizace, jak si to mezi sebou vyříkají, aby ta další komunikace už probíhala přímo. Ale upřímně řečeno, tohle je potřeba pro situace, kdy někdo chce navázat spojení s tím uzlem, který je momentálně na cestách. Jo, to znamená s vaším notebookem, mobilem nebo něco takového. To jako není situace, která by byla až tak úplně potřeba. A druhá věc, dneska všechny aplikační protokoly jsou navrhované tak, aby to fungovalo za natama, kdy se na ten koncový stroj stejně to spojení navázat nedá. Takže jako potřebnost tohle toho je dneska poměrně malá. A je to celkem zajímavý koncept, ale upřímně řečeno zatím spíš asi na papíře a možná ten papír moc se jako neopustí.
Přechodové mechanismy, jakým způsobem teda se dostat od toho stávajícího protokolu k tomu novému a jakým způsobem možných je vzájemnou koexistenci? Neodpustím si ocitovat známého kverulanta Randyho Bushe, který si ve času prohlásil, že máme víc přechodových mechanismů než IPv6 paketů. To už dneska není úplně pravda, ale jako těch přechodových mechanismů je opravdu habaděj. V zásadě se dají rozdělit do takových tří skupin. První z nich je, že prostě máte oba protokoly dual stack, které jsou prostě vedle sebe, nějakým způsobem koexistují, moc se navzájem nevolňují. Druhá varianta je tunelování. To znamená, mám dva konce, které hovoří stejným protokolem a mezi nimi mám síť, která ho neumí. Jo, čili tunelování vypadá tak, že když dorazím na okraj té sítě, která ho neumí, tak ho prostě zabalím do paketu jako data, že ho zabalím do paketu toho druhého protokolu, protáhnu tou částí sítě, která to neumí, a na druhém konci toho tunelu ho zase vybalím a pošlu dál tím původním protokolem. No a třetí varianta je překlad, když prostě se z podruhu potřebují bavit dva konce, z nich jeden umí čtyřku a druhý umí šestku, tak tam hold nezbývá nic jiného, než teda ten jeden protokol předělávat na ten druhý. Samozřejmě, jak to tunelování, tak ty překlady mají svá omezení a speciálně se tady jako dost bojuje právě s fragmentací a s velikostí paketu, že jo? Protože jakmile to někdo něčeho zabalíte, no tak vám tam přibude jedna hlavička navíc, že jo? To znamená prostě potřebujete šestková hlavička je 40-bajtová, čtyřková hlavička je 20-bajtová, čili o příslušný počet bajtů potřebujete větší maximální velikost paketu, abyste to nemuseli fragmentovat. Podobně u toho překladu zase, že ty hlavičky jsou jinak dlouhé, to znamená opět, pokud překládáte, zejména když překládáte čtyřku do šestky, tak se vám ten paket zvětší, že jo, těch 20 bajtů. To znamená, prostě vždycky v tomhle tomto je tam potenciálně nějaký problémy a různě to skřípe. Tak, jinak teda koncový zařízení v každém případě platí, že jako v současném internetu koncový zařízení potřebuje IPv4, že jo? I vlastně vy, co tady jste připojení do IPv6 sítě, tak stejně jako potřebujete komunikovat s nějakými službami, které jsou dostupné po 4C. Že? Čili co s tím, že jo? Můžete mu buďto doručit oba ty protokoly nativně, což je jako varianta, která je asi nejméně problémová, asi nejčastější. Její nevýhoda je, že k tomu potřebujete ty čtyřkové adresy, že jo? To znamená, prostě nezbavuje vás to té závislosti na tom IPv4. Druhá varianta je, že teda bude mít jakoby oba dva protokoly s tím, že jeden bude nativní a druhý bude tunelem, to znamená, že sám si bude tunelovat, řekněme. A třetí varianta je, že se tomu to bude teda překládat, to znamená, že bude hovořit jenom jedním protokolem a pokud potřebuje hovořit s někým, kdo používá jiný, tak se o tom víceméně ani nedozví, někde cestou se to přeloží. Tak, dual stack, dneska, když jako si vezmete celkem libovolný operační systém nebo volné zařízení, tak v něm obvykle najdete oba dva protokoly. To znamená, že pokud ho takovéhle zařízení připojíte do sítě, kde se umí jak čtyřka, tak šestka, tak prostě bude celkem přirozeně dual stackovej a bude si prostě, jak jsem říkal, vybírat podle nějakých těch svých vlastních politik, které obvykle vypadají, takže šestka dostává přednost. Z hlediska těch protokolů je to nejlepší, protože oba dva fungují ve své přirozené podobě, to znamená, prostě odpadají tam takový ty problémy s tou odlišnou velikostí paketů a podobné záležitosti. Nevýhodou je, že teda potřebujete ty čtyřkové adresy a jako občas se to chová divně, když jako jeden z těch protokolů má nějaký problém, tak pak jako ta síť se může chovat tak jako poměrně málo vyspytatelným způsobem. Speciálně pro tyhle ty situace vznikl poměrně zajímavý algoritmus, který se jmenuje Happy Eyeballs, který je určený pro autory aplikací. V podstatě reaguje na to, že ta původní myšlenka nebo ta původní koncepce byla taková, že když třeba otevíráte nějakou webovou stránku, třeba ten Facebook nebo Google nebo něco, který mají tu šestku nativně, a tak původně to vypadalo tak, že vlastně ten váš klient, že ho poptá v DNS šestkovou adresu, dostane ji a zkusí navázat TCP spojení na tu šestkovou adresu. No a když něco nefunguje, tak trvá řádově desítky sekund, než mu tam vytíkají v tom TCP nějaký timeouty, protože on to samozřejmě zkouší znova a znova a tak dále. A trvá jako velmi dlouho, než mu ty timeouty vytíkají a on teda to zkusí po tom druhém protokolu po té čtyřce a tam to pak půjde hned. Takže ten algoritmus Happy Eyeballs říká v podstatě, zkus jeden protokol a po poměrně krátké době, doporučená čekací doba je 150 až 200 milisekund, když nepřijde odpověď, když se nepodaří to spojení navázat, tak zkus
nějakou jinou, nějakou první adresu z toho druhého protokolu. To znamená, pokud začal šestkou a poměrně rychle se nepodaří to šestkový spojení navázat, tak zkusí navázat čtyřkový. Jo, a v případě, že teda ani tohle neklapne, tak pak už to vypadá fakt špatně, ale jako zkouší to na střídačku prostě, jakmile někde uspěje, tak to spojení se nechá, ty ostatní případně zahodí, pokud třeba by se ještě později podařilo nějaký z nich navázat. Čili cílem tohohle toho je, aby člověk, když teda si třeba otevírá tu webovou stránku z nějakého toho serveru, který má oba protokoly, tak aby nečekal těch čtvrt půl minuty, než ten první protokol jako definitivně prohlášený za nepoužitelný a zkusí ten druhý, ale aby vlastně si toho problému s tím jedním protokolem příliš nevšimnul. Z hlediska uživatele výborný, správce sítě má ten problém trošku, že se nedozví o tom, že mu třeba tam ta šestka nefunguje. Jo? Že jinak by vám si uživatelé začali stěžovat, takhle si nestěžují, protože jim to funguje, že? Takže jako z jejich pozice všechno dobrý. Takže, ale jako to je asi spíš ta lepší varianta. Že? Kromě toho, jak se říká, že uživatelé trpí potichu, takže jako to, že třeba někde něco nefunguje, se typicky dozvíte jako se zpožděním dnů až týdnů. Jako prostě, no a už to tady týden nechodí, jako a vy to nevíte a nikdo to nespravil. Tak. Dneska už je to implementovaný ve valné většině třeba těch právě těch webových prohlížečů, takže dneska, když jako na webu, když máte nějaký problém třeba s tou šestkou, tak obvykle si ho nevšimnete, protože ten happy eye bylo se vás přesto přenese. Tak, tunelování. Už jsem o něm mluvil, že to znamená prostě překonání části sítě, která ten příslušný protokol neumí, takže na jednom konci to zabalíme do paketu takového, který je akceptovatelný tou příslušnou částí sítě. Na druhé straně to vybalíme. Tunely jsou buď to statický, to znamená, že je máte nějakým způsobem pevně konfigurovaný, a tohle má jaksi tu výhodu, že to je takový, jako řekněme, předvídatelný, a na druhé straně to nebývá topologicky ideální, protože vy prostě máte pevný tunel, který vede někam, a zrovna k tomu konkrétnímu cíli by bylo vhodnější, aby ty pakety šly úplně jinudy, ale protože jako jdou tím tunelem, tak se vždycky doručej jako na to příslušné místo a teprve fakt budou pokračovat dál. Myslím, že zrovna tady je příspěvek o 6XXX, který tohleto nějakou dobu provozovali a teďka s tím končí. Čili ty statické tunely, je to takový spíš provizorium, upřímně řečeno. Je to zase věc, která se používá v situacích, kdy nic lepšího není moc k dispozici. No a pak je celá řada mechanismů na automatické tunelování. Tam to obvykle vypadá tak, že do té šestkové adresy se vloží čtyřková adresa toho druhého konce tunelu. V této pozici se to někam pošle a když to přijde na prvek, který tohleto umí, tak on to vlastně pošle tunelem na tu šestkovou adresu, kterou si dostal v té, pardon, na tu čtyřkovou adresu, kterou dostal v té šestkové. Jo, obvykle to používá, když potřebujete šestku protáhnout čtyřkovou sítí. Tak, tady jsou pak nějaký příklady, jak to koukám na hodinky, tak já přeskočím jenom velmi rychle. 6RD, IPv6 Rapid Deployment, je nástroj pro situace, kdy poskytovatel internetu má čtyřkovou páteř, nechce na ní šahat, nechce do ní šestku zavádět a chce zpřístupnit koncovým uživatelům šestku. Jo, čili vypadá to tak, že proto vyhradí nějaký prefix a vždycky každý ten koncový uživatel má nějakou čtyřkovou adresu, takže on pro něj vytvoří šestkový prefix, který začíná tím přiděleným a za něj připojí tu čtyřkovou adresu a tím dostane vlastně adresu sítě pro každého z těch koncových zákazníků. A zase ty prvky, které tohle umějí, tak když uvidí tuhle tu adresu, tak automaticky to budou tunelovat po čtyřce do té koncové sítě. Sixtofor byl jeho předchůdce, který dělal víceméně to též, ale v globálním měřítku. Problém byl, že tam vlastně to nebylo víceméně kontrolovatelný a typicky to vypadalo tak, že tam to šlo jednou cestou zpátky, to šlo jinudy a chovalo se to velmi jako nevyspytatelně a mělo to jaksi pověst notoricky nespolehlivého protokolu. Takže to nastavilo to základní koncept, ale pak se to přetavilo do té podoby toho 6RD, který je na rozdíl od Sixtofor jako celkem použitelný. IZATAP to nechcete, to je víceméně tunelování v lokální síti. Když jako chcete mít českou v lokální síti, tak nebudete blbnout s IZATAPem a prostě uděláte si tam nativně. Jo, to je protokol, který vznikl v době, kdy jako lokální prvky tu šestku typicky neuměly. Dneska ji typicky umějí, takže tohle to nemá valný smysl.
Atteredo je vlastně varianta, jak dostat šestku téměř kdekoliv za natama a tak dále. Zase protokol, který má pověst notoricky nespolehlivý záležitosti, to znamená jako čistě jako akt čirého zoufalství, pokud to už opravdu nejde jinak. No a pak tady jsou obrácený tunelování, protože dneska už jako se začíná vnímat, že teda těch čtyřkových adres je opravdu málo, ale kterému poskytovateli už jako aktivně scházejí. Takže si vymýšlejí způsoby, jak to udělat tak, aby páteř sítě byla jenom šestková, tím pádem si ten poskytovatel internetu mohl zahýřit s adresama a tak dále, ale stejně těm uživatelům koncovým se doručovala ta čtyřka. Dual Stack Lite je jedna z těch variant, kde teda páteř bude šestková a čtyřka pro ty zákazníky. Navíc ještě většinou potřebujete to natovat, takže tady je ta koncepce taková, že vlastně máte centrální NAT, na kterém se to všechno natuje, a veškerý ten čtyřkový provoz těch koncových sítí se tuneluje do tohoto centrálního NATu. Jo, čili B4 je krabice, kterou máte doma a která dělá ten váš zákaznický konec tunelu, a AFTR to je ten centrální prvek, kde končí ty tunely a zároveň se tam natuje. Jo, takže tady je nějaký obrázek, není moc čas na toto rozebírat. Žlutě je čtyřka, zeleně je šestka. V zásadě to funguje tak, že vy to doma něco odešlete po čtyřce, ta vaše domácí B4-ková krabice to zabalí a pošle tunelem na ten centrální prvek a ten centrální prvek z toho tu čtyřku vybalí a onatuje, to znamená předělá ty původně neveřejné adresy na nějaké své. Čili tadyhle máme nějaký centrální NAT. No a protože centrální NAT už se začíná vnímat, že ty centrální NATy jsou nějaký moc veliký a složitý a drahý, tak vznikla jakási k tomuhle tomu odlehčená verze, která ty NATy vlastně předává do těch koncových bodů, čili v tomhletom případě natuje ta B4 a ten centrální prvek, která jenom dělá to ten koncentrátor těch tunelů, řekněme. Teď se dostáváme k překladu. Všechny ty překlady mezi čtyřkou a šestkou jsou opřený o jeden společný mechanismus, který se jmenuje SIIT, Stateless IP to IP Translation. A ten teda definuje, jak se překládá čtyřka na šestku a obráceně, s tím, že zaprvé zahodí všechno, co není součástí těch standardních hlaviček. To znamená, prostě rozšiří ty hlavičky CPV6, volby CPV4 neprojdou, nic takového tam nebude. A neřeší mapování adres, čili vždycky je potřeba ještě k tomu nějakým způsobem doplnit, jakým způsobem teda, která čtyřková adresa bude mít vazbu s jakou šestkovou a podobné záležitosti. To, co je nasazené tady v té čistě šestkový síti, je teda na 3D64 a 1D64, kde teda všechny IPv4 adresy se namapují do nějakého šestkového prefixu, ten se potom překládá v nějakém tom centrálním NATu, který mezi sebou teda překládá tu šestku a čtyřku, to znamená, že vaše požadavky odejdou po šestce, přijdou do toho NATu, ten z nich před udělá čtyřku a dál už ta komunikace funguje po čtyřce a obráceně je to analogicky. No a v souvislosti s tím je potřeba švindlovat z DNS, takže k tomu je tady jako doplněk jakési DNS64. Jo, čili celý to funguje tak, že vlastně máte nějakou aplikaci, chcete teda se dostat na nějaký web. Nevím, jestli třeba Český dráhy mezi tím nezavedli šestku, přiznám se, že tohle jsem se nekontroloval. Řekněme, že ne, to znamená, nejdřív se ten váš stroj zkusí zeptat na šestkovou adresu v DNS, ta není. Takže ten DNS64, který ho on se zeptal, tak následně už sám vlastně se zeptá, jestli náhodou není čtyřková. A pokud ano, tak odpoví tomu tazateli, pošle mu šestkovou odpověď a vlastně v této IPv6 adrese, která tam je, tak tam je zakódovaná ta čtyřková, kterou on dostal. Jo, to znamená, ten koncový stroj si myslí, že existuje ten záznam typu A. Samozřejmě špatně se to snáší s DNSSECem, prostě v okamžiku, kdy tam máte nějaké digitální podpisy, tak jako tohle to nedopadne úplně dobře. No a poté se pošle zase šestkový paket do toho na 3D64, směrování je udělané tak, aby vlastně, když to začíná tím prefixem pro ten na 3D64, tak to chodilo sem. Tady se to prostě přemapuje, dál ta komunikace funguje po čtyřce. Čili ty cakeless DNS jsou bezstavový, tady vlastně jediný, co ten DNS64 potřebuje znát, je ten prefix, do kterého pak balí všechny ty čtyřkové adresy. Tadyhle to natování je stavový a funguje to tak, že v podstatě teda zase potřebujete navazovat spojení směrem ze šestky do čtyřky.
Ale je to věc, která je jako poměrně široce používaná a dalo by se říct, že je prakticky osvědčená. To znamená, když někde je nějaká IPv6 čistě síť, tak velmi často je doprovázená dvojicí toho na 64 DNS 64, aby ty lidi v té čistě šestkové síti se dostali k zdrojům, které jsou k dispozici jenom po čtyřce. Tak a pak je tady takový jako, to je takový jako napodobný na tunelu dvojitý překlad, že vlastně při vstupu do té šestkové páteře se původně IPv4 paket přeloží ze čtyřky do šestky, po šestce se přenese zase do nějakého centrálního místa a tam se to přeloží zase zpátky do čtyřky. Tohle použil ve velkém stylu americký T-Mobile, který tímhletím způsobem vlastně má poměrně brutální nárůst jaksi nasazení šestky ve svý síti. Já jsem nenašel novější graf, tenhle graf končí někde v roce 2014, takže od té doby to zase nepochybně jako výrazně pokročilo, ale nějak se mi to nepodařilo najít. Tady jsou nějaké další ještě varianty, že můžete to překládat v transportní vrstvě a můžete to překládat přímo v tom koncovém stroji, to znamená, že každý vlastně jako má svůj vlastní NAT, který řeší jenom jeho. Implementace, to se dá asi přejít jako víceméně jedním slovem, že to IPv6 jako dneska už je prakticky všude. Podle RFC 6540 už teda jako implementace šestky je povinná a měla by být minimálně na úrovni čtyřky. A dneska všude to je. Asi stojí za zmínku program IPv6 Ready, který uděluje nějaký certifikáty, to znamená, oni mají nějakou sadu testů, takže když někdo chce mít teda oficiální certifikát, že to je zařízení podporuje, tak si to nechá tou sadou testů protáhnout a dostane teda certifikát, že je IPv6 ready, to znamená, že vlastně splňuje, prošel nějakýma těma testama kompatibility. No a ve Windowsech je to od XPček, přičemž do XPček se to muselo teda explicitně doinstalovat a aktivovat. Od VIST počínaje je to standardní součást systému. Funguje to tak, že víceméně o tom moc nevíte. Totéž platí o Linuxu a o dalších operačních systémech, takže tadyhle to asi můžeme celkem přeskákat. Víceméně všude dneska IPv6 umějí a implicitně je to zapnutý. Analogické směrovače a aktivní prvky. Tadyhle vždycky jako je rozumné se zmínit o dokumentu, který se jmenuje RAPE 554, což je sada doporučení, pokud byste si chtěli kupovat nějaké aktivní prvky, tak tady je sada doporučení, co konkrétně od nich máte chtít, jo? Protože takový to, že výrobce řekne, jako, že to umíme IPv6, jako toho víceméně nic nestojí a občas to znamená, že to umí nějaký poměrně malý kousek IPv6 a něco podstatného tam chybí. Takže abyste se dostali do této situace, že se jako jenom spolehnete na to, že vám někdo v nějaký jako na křížovým papíře brožurce napíše, že teda to umí IPv6, tak tohle to je vlastně co si máte ošetřit a co od toho máte doopravdy chtít, abyste měli jistotu, že to bude nějak rozumně fungovat. Čili je to míněný jako jakýsi podklad, když prostě někde vybíráte nějaký aktivní prvky, tak jak to dělat. A na závěr nějaký stručný přehled toho, jak to momentálně s šestkou vypadá. O tom, že teda před nějakýma 5 lety proběhl World IPv6 launch, kdy teda velký servery tu šestku nasadili a od té doby ji provozují nativně. Asi jako všichni jste už někdy slyšeli. Takhle nějak vypadá aktuální statistika z AMSIXu, čili vidíte, že tam teče v průměru něco přes 50 gigabitů za sekundu, ty špičky jsou někde ke stovce zhruba. Pořád ještě je to poměrně málo, když se to poměří s IPv4, tak to dělá nějaký necelý 2% provozu, přímě řečeno. Tohle je takový ten graf od Google, který jako je výrazně optimističtější. To je procento požadavků, který chodí na Google služby po IPv6 a vidíte, že momentálně jsme někde kolem nějakých plus minus autobus 17%. Stále platí, že tam jsou výrazné výkyvy, že o víkendu to vždycky roste asi tak o 1-2%, čili evidentně v těch domácích sítích je ta šestka jako rozšířenější než v těch podnikových. To je tohle to, tady ten graf je sice starý, ale dneska to vypadá úplně stejně. Pokud se týče domácí půdy, tak podle statistik, který zveřejňuje CZNIC, v současné době v doméně CZ je nějakých zhruba 1,4 milionu domén a z toho něco přes 380 tisíc má podporuje IPv6, to znamená, že vlastně má DNS server na 6C, čili nějakých 30%, což je pěkné číslo, a 228 tisíc, to znamená necelých 20%, má šestkovou adresu pro e-mail, to znamená, teoreticky by se jim měl dát doručovat e-mail po 6C.
No a tohle je od jakési laboratoře, která se jmenuje SixLab a kterou provozuje Cisco. Údaje pro Českou republiku vlastně kolik podle nějakých jejich měření, které oni teda měří ve spolupráci s IPNICem, kolik uživatel, jaký procento uživatelů v České republice má přístup k IPv6. A vidíte, že až do roku 2014 se to mrcasilo tak nějak jako na úrovni někde nějakých necelých 2%. A typuju, že tohle bude asi O2 nebo někdo takovej, kdo prostě to začal nasazovat poměrně velkoryse, takže během zhruba 2 let jsme se z těch necelých 2% vyšplhali někam k 10 a od té doby to nějak jako mírně roste, ale už to není tak dramatický jako tadyhle. V podstatě klíčový byl ten rok 2014 až 2015, jo, tadyhle prostě během roku se to dostalo na nějaký prakticky 5-násobek. Vždycky jsem tady uváděl takový ten graf s tím webovým obsahem, kde z toho Česká republika vycházela, jakože máme vůbec nejvíc webového obsahu na světě dostupného po šestce. To už dneska není pravda, předběhlo nás Mali a myslím ještě nějaký další stát, ale jako obecně ty čísla šly poměrně výrazně nahoru. Prakticky celá Evropa tam má nějakých přes 50%, ale zase připomínám, že oni to je jakýsi, oni to nějak váže, jo, že prostě vezmou návštěvnost toho serveru a když je dostupný po šestce, tak vlastně do těch procent promítají tu návštěvnost. To znamená, že když vlastně tu šestku zprovozní velký server, jako je třeba Seznam, tak to udělá jakoby spoustu procent, protože díky těm váhám se to do toho promítne velmi, velmi masivně. Tak koukám, že se mi podařilo ten čas docela trefit. Takže to je ode mě všechno. Já vám děkuju za pozornost a pokud máte nějaké dotazy, tak se je můžu pokusit zodpovědět. Tak. Děkujeme, máme spoustu dotazů na slidu, tak můžeme zkusit začít s nimi, i když je problém, že spousta těch dotazů je takových jako obecně k IPv6 a ani ne tak moc k té konkrétní přednášce, ale můžeme to zkusit. Tak nejlepší otázka tady je, pro spojovačky dávat lomeno 64 nebo se může v rámci přehlednosti routingu použít například 112, 120? Co kdo snese? Asi tak, je to úplně jedno. My používáme 64, ale prostě jako, já nevím, těch adres se tam haba děje, já bych prostě zbytečně neškudlil. Dobrý den, Ladě Ružička. Já chci říct k tím spojovačkám. Do zařízení neumí dávat menší masky než lomeno 64 na rozhraní. Takže já bych se spíš klonil k tím 64kám, ať se neuděláte problém na některých zařízeních. Jenom takové upozornění. Všechno o tom budu trochu mluvit v tom dalším bloku. Je to tak, že skutečně, co se týče nějakých standardů, to není žádný problém. Co se týče implementace v hardwareu, záleží na tom, jakým způsobem ty routery fungují. Některé třeba cokoliv delšího než lomeno 64 dělají v softwareu, takže velmi pomalu než to, co umí v hardwareu. Takže vždycky záleží na tom, jaké máte zařízení z hlediska standardu a to asi není žádný problém. Co si myslíte o DHCP6D, které obchází omezení standardu a přidělují IPv6 adresy podle MAC adresy, stejně jako v klasické DHCPv4? No toho ani moc nevím, abych se přiznal. Je to v zásadě software, který se dívá na to, odkud ten paket přišel, z jaké MAC adresy a na základě toho ho přidělí správnou IP adresu. Celá obecně vždycky, když někde obchází standard, tak si člověk jako zadělává na problémy, takže jako obecně se mi to moc nelíbí, ale jako, no, ať si každý používá, co chceš. Zase, no, tak jako... Já bych ho nepoužil, tak, no. Jako přechodové řešení možná, asi těžko můžeme říct, že problém je vůbec v tom, že v podstatě ta myšlenka toho DHCPv6 stavového v tom směru, jakým je, že to je vlastně klon DHCP verze 4, je v podstatě špatná, protože u toho IPv6 většinou jedna adresa nestačí ani na jedno zařízení, respektive to je jakoby v tuhle chvíli ano, ale je potřeba myslet do budoucna. Zase bych vás odkázal asi na přednášku, která bude později, budu o tom trochu víc mluvit, takže tím bych to považoval za vyřešené. Tohle je zajímavá otázku, jsem už jednou dostal, tak jsem zvědavý, jak se s ní popereš. Jak řešit na IPv6 DDoS ochranu a IPS filtrování vzhledem k vyšší náročnosti na zpracování diametrálně odlišné množství IP adres, které se dají spoofnout? Tady narážíme na to, že je problém to, že IPv6 má víc adres než IPv4, což je vlastně zároveň ta vlastnost, kvůli které to chceme. Těžko, no.
Existuje dneska trend, že jo, který v podstatě říká, přidělujte 64-bitový prefix na stroj, že vlastně nepřidělujte strojům koncové adresy a přidělujte jim v podstatě pod sítě, jo. Kde se tohleto asi dá po mně potom jako ošefovat, to znamená tam, kde byla původně jedna IPv4 adresa, tak je jedna taková IPv6 sítě, jo. Ale přiznám se, že nejsem dostatečně progresivní na to, abych tohleto třeba někde jako používal. Takže jako, jak už to tak bývá, že jo, vždycky jako věci mývají dvě strany a když to v něčem jako přispěje, tak zároveň to často mívá taky nějaké stinné stránky. No tak jako tohle je jedna z nich. No jako nejlepší by bylo samozřejmě, kdyby si všichni drželi BCP 38, že jo, a jako filtrovali spoofované adresy, no ale jako o takovým internetu si můžeme nechat večer zdát. No, další otázky mi připadají, že jsou spíš na diskuzi, možná ještě tuhle zkusíme se zeptat. Dává smysl lomeno 64 L2 subnet, jak by se choval, kdyby byl plně obsazen? 18 trilionů adres, 18 trilionů zařízení ve dne po síti. Každý představí vůbec takový měsíc. Jestli na to máte. Nevím, já si to přiznám si, že to nějak moc neumím představit, že bych takový situaci došlo. Já myslím, že tam ta podstata je právě ta, že v podstatě tam se hraje na tu náhodu. Že? Tam se hraje na to, že každý, kdo si tam vylosuje adresu náhodně, tak se vždycky strefí do nějaké volné. Ale jako pak by to fungovalo v podstatě tak, jako jsem dneska říkal o tom, že se dá dělat takový ten denial of service tím, že na každou adresu řeknete, že už je obsazená. Že? Takže hold, jako, když bude plně obsazený, tak už jako nová adresa se nepřidělí, to znamená, prostě ty stroje nebudou schopni se tam připojit. Jo? Ale jako reálně pochybuju, že by to mohlo nastat. Jo? Tak a tohle ještě, tamhle... ještě tady poznám. Dobrý den, Smetana. Já bych se k tomu jenom vyjádřil. My máme síť, kde je zhruba 6000 VPSek a právě tam řešíme to, že ta IPv6 nám tam dělá strašný nepořádek. Jo? V rámci těch multicastů a všeho toho, co se tam domlouvá. Takže my to nějakým způsobem filtrujeme na hypervizorech, ale je to bolavý problém, jo, tyhle ty multicasty. Čím víc prostě, když je tam prostě těch počítačů víc, tak tam nemáte jinou možnost, než nějaký L3 routing na menší segmenty, jo. A ta 64, já to totiž nevidím, jo, to byla moje otázka, já to nevidím jako optimální, stejně jako ta DDoS ochrana, to byla taky moje otázka. A my se s tím potýkáme každý den, s tím, že když tam dojde na nějaký útok na IPv6, tak většinou blackholing, jakože není jiná možnost a blackholing naší IPiny. Jo, pokud je ten útok rozsáhlej. Jinak ty nároky na tu filtraci té IPv6, ať co se týče IPS ochrany, nebo na DDoS, co se jde hlavně o ramku, se kterou prostě tyhle ty ochrany pracují, tak ty nároky jsou strašně veliký. A fakt je tam problém s tím filtrováním. A myslím si, že ta implementace té IPv6 právě dává na zadek těmhle s těm ochranám, který jsou prostě krok zpátky. Bylo by třeba a tak zrovna u toho blackholingu, tam bych očekával, že budete blackholovat ten 64-bitový prefix, ne? Že vlastně nebudete blackholovat konkrétní adresu, ale celou podstatu. Jestli chcete odříznout 6000 zákazníků a pak sedět na chatu, tak klidně vám to doporučím. Jo, takhle blackholing jako od vás teda, jo? Že, jo, takhle od vás jedu. Tak, no, tak to je pak blbý, no. No. už jsme přetekli asi 8 minut do přestávky a protože je nás hodně a všichni chceme určitě, nebo skoro všichni chceme nějaké občerstvení, tak já bych ještě tady poslední otázka, myslím, že protože to bylo tady, když jsem mluvil o autentizaci klientů, je nějaká autentizace směrovače, je možné, nebo si může kdokoliv prohlásit za směrovač a provést mitme útok? No pokud se bavíme o tom sendu, že jo, tak ten na to má nějaký certifikát, že tam vlastně je možné budovat nějaké certifikační cesty od podobně jako se autentizují, já nevím, prostě klíče v rámci PKI, tak něco podobného má na autentizaci směrovačů. A jinak pak zase takový ty odlehčený metody prostě ve stylu, že na tomhle tom portu je směrovač a tím pádem, že se spolehnete na to, že ten centrální prvek to od nikoho jiného nepustí. To je pak ta lehčí varianta, která není tak náročná, řekněme. Tak,
tady bych to asi v tuhle chvíli ukončil. Jestli máte nějaké další dotazy, zkuste to třeba o přestávce, nebo si nechte na úplný závěr, kdy budeme mít čas na diskuzi. Já ještě jednou děkuji Pavlu Satrapovi. A...